Nazdar lidi, tady je Nakaši a vítejte u dalšího dílu z Nakašiho návodu. A dneska tu mám věc, kterou jsem nevymyslel já, ale viděl jsem ji na Redditu a řekl jsem si, že se s váma nemůžu nerozdělit, protože je to docela super. Tak, tady mám takovou nádrž na vodu, ale má to simulovat normální vodu, takže nemusí to být přesně takováhle nádržka, může to být klidně v nějakém jezírku, v nějaký řece nebo kdekoliv prostě pod vodou. A stačí potom sem na to místo položit nedrek, tady ty čtyři ostatní místa odkopat takhle, teďko sem položit dejme tomu nějaký libovolný blok. V survivalu byste nejspíš chtěli použít slime bloky, protože ty se snadno ukopnou, a to je důležitý z důvodu, který vám za chvilku vysvětlím. Pak takhle okolo toho prostředního bloku dáte čtyři další a na to musíte dát led. Tak, a teďko je důležitá věc ukopnout tenhle ten blok a ten pod tím ledem docela dost rychle. Tak, v podstatě takhle, a ono to udělá tuhle tu kapsu. Tuhle tu vzduchovou kapsu. Tak, teď už jenom stačí odkopnout tyhle ty čtyři ostatní. A vidíte, že tady mám prostě vzduchovou kapsu, nemůžu se do ní podívat, ale budete mi to věřit, doufám. A teď už jenom stačí to zapálit. A no, to je všechno. Teď už v podstatě jenom můžete počkat, až se ten led roztaje. A v podstatě máte oheň pod vodou. Nevím, jak líp to nazvat. Prostě tímhle s tím jednoduchým způsobem si můžete vytvořit oheň pod vodou. Já jsem ještě netestoval, co by se stalo, kdybych tyhle ty mezery zaplnil, ale tuším, že by to nějak mohlo rozhodit ten oheň. Jo, přesně tak. Takže to nedělejte. A tím je asi pokrytý všechno, co jsem chtěl ukázat. Je to docela zajímavý dekorační prvek. A takový plameny pod vodou se nevidí jen tak někde. Takže pokud chcete, tak využijte, zneužijte nebo namažte na chleba. Já se s váma loučím, mějte se pěkně a ahoj. Why did the chicken cross the road? 'Cause the chicken was free to come and go. And if a chicken is free, it'll find its way home most nights. I want a free range chicken. I want a free range chicken. I want a free